OK, jdem na to, letíme. Wow. Fajn, a je to vyrovnáno. Drž to v klidu. Není to zas tak zlé, není to zlé. Hej, nepřítel, na 3 hodinách. Prima. Drž to při zemi a rovně. A? Řekl jsem na 3 hodinách. O, tady je moje grupa. Drž to při zemi a rovně. Jo, máme ty Hrkáš, co? Jsem úplnej paragán. Promrhal si právě ten vrtulník? Ne, použil jsem ho, abych se sem dostal. Právě si promrhal vrtulník, to jsi udělal. To jako, že jsem promrhal vrtulník z neomezené zásoby? Ne, ty tomu nerozumíš. Ten vrtulník mohl udělat něco užitečného, než jenom dovést tvou prdel sem. Soráč, tak kolik těch vrtulníků dostanem? Promiň, máš uchu čuráka, který ti tlačí na mozek? To asi nebude odpověď na moji otázku, že? Schlapněte oba dva, bereme gas a padáme na Bčko. Do GA. Počkat, co Tamhle to je? to vozidlo. Jo, frčíme tam. Ne. Počkej. Potřebuju vyzvednout. Potřebuju vyzvednout. Bezvaj, jdeme na to, obsadit B z JZ. A kde je vůbec Bčko? Já střílím, ty řídíš. Jedem na B. Někde to tady musí být? Ne, pojď doprava. B. Doprava. Doprava, vole. Wow, další vozidlo promrháno. Jdeme nabít pěšky? Jo, jdeme pěšky. Dobře, OK, jdeme. tak pojďme. A do prdele. Tamhle je nepřítel. Upravuje si vrtulník. Tak ho sundáme a vezmeme si vrtulník. Dobrá. Pěkně. Pěkný. Pěkná trefa, vole. Jdem pro ně. Co? Co kurva? Viděli jste to, chlapi? Já válím! Zasranej idiote. Fajn, hned jsem tu, skočím si jen pro člun.